A zdare z lidi, já vás vítám u nového videa ze hry GTA San Andreas Multiplayer a jsem tu Akilátor a... A Tomas! A co bude v dnešním videu? Nejsme tady na superpařbě, respektive jsme, ale je to testovací server a proč jsme tady, to jste určitě zjistili z popisku videa po dlouhé době a dlouhém přemlouvání a Tomase přišla taková nádherná věc, úplně úžasná libová, na kterou jsem se těšil i já samotný a Atomas jsem konečně přidal v hodinky s vodotryskem. Slyšíte správně, jsou to hodinky s vodotryskem. Nicméně já už přestanu tady mávat. A Atomasi, já bych tě poprosil, abys ukázal divákům ty hodinky, které už máš teďka na ruce. Já to přiblížím. Tak a postříkejně, tak jak to mají rády holky, tak... Jak říkám, je to beta verze teďka, když vidíš na té ruce, ty hodinky nejsou tam, kde mají být, protože oni jsou na té pozici tam, kde to bude v té animaci. Samozřejmě to pak bude doladěný, že pak ty hodinky, když ta postavička bude takhle stát, už budou normálně. Jo, takhle. Vidím to, jo. Jo, je to jenom o... Napsal jsem to dneska, je to dnešní skript, je to čerstvý, není to doladěný do detailu, jo? A ty základní věci tam jsou. Okay. Takže když si to půjčte mě, až na tebe nemusím složitě mířit, okay. Takže jdeme na to, jo? Stříkej. 3, 2, 1, pal. Jo, a sami jste viděli, že opravdu z těch hodinek vyletěl takovýto vodotrysk, který mě sundal tam na chodník. A já se můžu odbugovat, jo, už. Yeah. Ono tě to jakoby na chvilku frýzne, že musíš chvilku ležet a pak teprve budeš moc stát. Jasný. To samý platí pro toho, kdo jakoby na tebe stříká tu vodu, ty se můžeš jakoby začít pohybovat až ten moment, kdy ta voda zmizí. To znamená nějaký plus minus nějakých 10 vteřin ta voda, jo, když to pustím na tebe. Jo. Když jakmile zmizí ta voda, tak už se můžu já hejbat, ty se můžeš hejbat dřív teda. Jo. Tak ale chvíličku tě to na té zemi vždycky nechá ležet. Tak už to vypni teda, tu vodu. Dobrý. Tak, dobré, vyskočím, super. Nicméně, já jsem se hodně těšil, ale je tam takový menší háček. Ono už teďka na webu superpařba.eu probíhá dražba. A tom asi řekni o tom něco víc. My jsme se rozhodli, že tyto hodinky, protože jak jsi viděl, hráče to na chvilku zablokuje i toho střelce, jako by to měl každý, bylo by to moc velký bordel. Rozhodli jsme se, že to nebudou mít všichni, ale jenom ti nejbohatší, kteří si to budou chtít koupit. Samozřejmě ten, kdo si to koupí, už to bude mít na furt, nikdy o to nepřijde. Nepůjde to prodat a tak dále, bude to vždycky jenom jeho. Takže na webu je dražba a tyhle ty hodinky bude mít ten člověk, který za ně nabídne nejvíce peněz. Tak a ještě ty jsi mě říkal, že to bude mít víc lidí, říkal jsi tak 3, jo, říkal, já jsem si spíš otázkou, jestli jo nebo ne. 100% je, že minimálně jeden člověk to mít bude, 100% je, že to nebude mít celý server. Jo, takže je možný, že to dostane jenom ten jeden a pak se rozhodne, že už to nikomu jinému neprodáme. A nebo se může stát, že to teda prodáme co dvou třem, ale rozhodně bych nešel do nějakých moc velkých počtů. Rozhodně bych nechtěl prodat víc než 5 kusů nebo tak. Jo, přes to je takový maximum, přes ty určitě nepůjdu, kdyby náhodou. Ale spíš to zatím vidím na toho, jenom na toho jednoho hráče. Takže pokud jsem to správně pochopil, bude to na superpařbě taková vzácnost. Ano, přesně tak. Prostě vzácnost jenom pro ty, kteří si to budou chtít koupit a říkám, nechci to dávat za levno. Takže pro ty vyvolené. Jo, a to asi, prosím tě, můžu si to taky vyzkoušet, ať to vidí lidi vlastně z prstu prozoru. Je to beta příkaz na serveru, to zatím není, takže to není žádný problém. Normálně napíšeš příkaz lomítko vodo. Vodo? Vodo, ano, jako vodotrysk jenom první 4 postavy. Cože? Hustý. Tak takhle to vypadá z té pozice. A počkej, já ty hodinky ještě nemám teda. Máš je na ruce, když se podíváš. Čiže já nevidím tady u sebe. Já je tam vidím teda. Počkej, jo, jsou tam, oni možná byly schované, já mám velký rukav. Oni jsou vidět při té animaci, jak říkám, při tom klidovém stavu, to musím ještě doladit, říkám, to, dneska jsem na tom začal dělat, existuje to jenom pár hodin, tahle ta blbůstka, není to ještě do detailu úplně doladěný, ale takový ten základ je hotový. Takže, jak jste přemlouvali Atomase, tak Atomas splnil svůj úkol a hodinky s vodotryskem udělal. Takže, Atomasi, jsi šikovnej. Děkuju moc. Počkej, můžu teďka tě... Jo! Říkám, není to doladěný do detailu. Ale to je dobrý, právě že jsem tě přebil, to je hustý. Já to můžu taky. A teď...
Hej, ale toto tam nechej, toto je hrubé, čověče. Víš co, budou Jo, tam dva vyvolení stáda, budou takto po sobě. je To je mega hustý. Tak to je paráda. Jako akorát škoda, že to teda nebudou mít všetci, ale tak když to bude taková vzácnost, jenom pro pár vyvolených, tak jako proč ne. No, nicméně, toto bylo takové rychlé video, aby jsme vám ukázali, že Atomas ty hodinky udělal, že to funguje a jak to vlastně bude a možná ještě v dalším videu vám řekneme o tom víc, protože ještě to není stoprocentně vymyšlené, jestli jací lidi to budou mít a tak. Zatím teda ta dražba probíhá. Takže pokud teda máte peníze, nevíte co s nima, tak můžete na webu www.superparba.eu přihodit. Je to tak? Ano, přesně tak. Super. Takže my se s vámi teda loučíme a určitě sledujte naše starší, novější videa. No a jinak, Atomas už tady mává, já ho tady postříkám hodinkama. Jo. Vracím úder. Vracím úder. Tak jo. Takže jo, je to tady z tohoto videa všechno. Mějte se a zdarec. Starec.